jako naše psa, tak jako naše penzionální. Jsi to? Bobánku. Mamánku si. Děkuju. Tak tancuje. Tak to se vytočilo. Tady je nechtěno. Takže tam má vyhlídnutý delší dobu, ale to se nejde, jak tam patenty. Tak to měla domyslet, no. Ale to si mu stačí konec. Dasti, kámo, pojď. Hele, už koukáme. On prostě si hraje sám, musí nechtěla. Nic musí nechtěla. Asi jo, asi má